Takže čau lidi, já jsem Zemny a vítám vás u dalšího videa z Minecraft Pocket Edition. A dneska jsem tady zase z toho našeho krásného světa. A jak jste si mohli všimnout, hnedka úplně nový věci. Hraju vlastně Minecraft na Toolboxu, takže tam mám i mapku, jak můžete vidět. Když se podíváte do levýho, no teda pravýho dolního rohu, tak tam uvidíte ten Mobizen, ale je to takový M-ko hezký, který jsem hezčí než takový Minecraft M-ko, nevím, jak takhle jsem si ho vyrobil. No, takže doufám, že se vám to bude líbit. Jak vidíte, už jsem se tady vyrobil výzdobu, mám tam prostě mapku, minimapku tam v pravém horním rohu. Tady mám takovýhle věci. Jo, tak. A takovou výzdobu hezkou, no snad hezkou, jestli vám to teda líbí. V furniskách nic nemáme a dneska budeme enchantovat věci. Já tady mám plno těch věcí, tak když si na ty věci kliknu, tak se mi ukáže takhle, no, kolik mám procent ještě z těch věcí. A já bych se do toho hnedka vrhnul. A budeme na to určitě potřebovat obsidián, možná že sklo asi. Potom na to budeme potřebovat knížky. Knížky teda nevím už, jak se vyrábí, protože no, čekajte, to zkusím. Takže takhle by se měl vyrábět, ano, papír. A z papíru, ne, mapku nechci. Tak z papíru by nějak mohla být knížka. Promiňte, že vůbec nevím, jak se to kraftí. Tak to není ono. Víte co? Já to vykraftím, ty knížky. Tak, dal jsem si takovou pocket věc, jak vidíte, takhle to bude vypadat. Ta obyčejná, ta pocket. Takže já si vezmu ty diamanty, asi na to nebudeme potřebovat všechny, asi buď jenom 2 nebo 1, nevím, nebo 3. Tak. A já chci věc, čeho se to kraftí. Dobře, 1 knížka, jo, 2 diamanty budeme potřebovat. Ještě 1 diamant. A 4 obsidiány. Obsidiány bych měl mít. Máme. Super skvělý. Tak a knížka se vyrábí z čeho? To by mě zajímalo. Jo, takhle se vyrábí knížka, jak jsem dělal celou dobu špatně. Tak, vyrobili jsme si jich teda docela dost, ale my je budeme stejně potřebovat, ten enchant, ale i na nic jiného, tak. Výborně, těch knížek budeme potřebovat vážně dost. Tak, ten enchanting table si dáme třeba, já nevím kdy budeme enchantovat, potřebuju teda plno knihoven, o tom není žádná, ale, no taky, tak. A taky hodně kůže, který bychom měli mít něco. Nějakou tu kůži musíme nějakou kůži mít. Čiže to nejde bez kůže. Promiňte, jak už je tady zvykem. Já se musím vzít to. Staré dobré časy, když se knížky vyráběly jenom z papíru. To už bohužel dneska není. No. Nemáme žádnou kůži skoro. Což je teda hodně blbý. Ten crafting, ne. Enchanting table si položím zatím. Počkejte, to vlastně bez toho. To jsem nikdy neskoušel. Kde máme lapis lazuli? Víte co, já se vám ozvu, až najdu lapis. Tak, naštěstí jsme něco našli. Počkat, mám to vůbec já? Jsem v čestě něco našel, tuším. Počkej, nebyla to knížka. To byla knížka, jsem si tam zlato. Máme tu knížku možná, jo tady je hodně, ten si stack a 15. Ještě kůže. A i ten. Tak, to si všechno vezmeme. Divný, měli bychom mít trošku víc toho. Jo, a to už se nepotřebuje. Když nepotřebujeme. Jo, a teďko. Já chci jenom něco zkusit.
Sharpness, Smite, Fire Aspect to chci. Fire Aspect, Krumpáč, Offensive, Unbreaking. Tak já bych chtěl Fortune. Offensive, Unbreaking. Já to si srandu. Offensive, Unbreaking. Je tam něco jiného než offensive a Unbreaking? Asi ne. Ban of, to nevím, no co je. Taky ban of. Sharpness. Tak to je jedno, tak to už je, že jo. No. A s tímhle už nevím. Tak teda... No tak to teda to Unbreaking. No. Tak já si teda vezmu to Unbreaking. Tak. Máme to, natlačíme 6 minut, což je úplně v pohodě. Ještě si něco chceme enchantit. Ještě něco, a co to bude? Já vůbec ještě nevím. Tam něco máme, ne, to asi nebudeme chtít enchantovat. Tak, cyklus. Jo, všechno se tam dáme. Jo, jasně. Unbreaking, Sharpness, to si vezmu. To máme, počkej, jak to? Jo, já nemám levely už. Já bych chtěl tu Fortune, ale to už stejně. Tak, my se ještě najíme. Tak. Ten Fire Aspect je úplně super. To Sharpness taky. Já si teda... Tak. Teda uklidím ty knížky. Už je tady moc, takže do tyhle truhle. Tak. Mohli bychom si třeba udělat nějaký trošku jiný jídlo, protože no, ty melony mám zase na chviličku, no, ještě nám postačí. Počkej, neviděl jsem. 19. Jo, tak to bylo jenom lak. Tak, 8 minut. Jo, takže tady moc monster, tak já se teda budu vyspat možná tady do toho. Jo, tam už je to dobrý. Právě proto mám postel na jiných místech, aby kdyby u jedné postele byly monstra, tak můžu použít tu druhou. Tak a já si budu ještě trošku zabojovat, protože to chci zkusit, samozřejmě. Když jsme si to enchantili. No, dobrý. Jo. Tak. Já budu teda zkusit Unbreaking. Jestli to tím diamantovým krumpáčem nebo tím enchantovaním, to nevím. Ale rád bych, aby mi padl potom Silk Touch, protože Silk Touch budeme asi potřebovat. Ale teprve až najdeme trošku víc diamantů. Zatím jich máme 6. A pro mě je to docela dost. Ale furt bych chtěl trošku víc, aby měl nějaký diamanty do zásoby a měl nějaký zbraně lepší trochu. To tady slepice necháme, jídla máme poměrně dost, a ne melouny, takže o jídlo je postaráno. Jak vidíte, tady na tu krávu je třeba 10 a takhle 10. A já ji takhle můžu ubrat a najednou, jo, a už je mrtvá. Nejlepší je, že z nich padá rovnou pečený maso, což je úplně skvělý. Jednou do ní bouchnu a ona už umře. Prostě rovnou pečený maso, takže nemusíte prostě hnedka upejkat. Já jsem myslel, že na ty slepice to nikdy nefungovalo. Zvláštní, no.
Já v těch starších verzích to na slepice nefungovalo. A teď to asi opravili, takže jo, dobrý. Slepice má hodně málo životů. Aspoň budeme mít nějaký jídlo. Trošku. I když ho máme poměrně dost, tak ty melouny úplně nejsou úplně nejlepší potrava. Takže bych furt, sakra, konce mi nějak laguje. Možná ne, furt to nepřestalo. Promiňte za tyhle ty lagy. Tak, ale já už mi to nějak nelaguje, nebo přestalo trošku. Tam máme nějaký kuřata. To si můžeme rovnou vypéct, protože už jsme to nezabili. Tak, tam máme 14 dalších. Já si vezmu tady nějaký uhlí dřevěný třeba. Jdu si to vypéct. Tak, máme druhou pec. Tady máme druhou pec. Teď si do toho dáme ty kuřata. Můžeme vypejkat. Tak, co bude naše jídlo? Já bych ty kuřata si necháme na potom třeba. Stejně nedávají úplně, ty dávají myslím, že jenom 3 nebo 4 hungerbary, což není úplně nejvíc. Když to těch stejkých dávají hodně. To jsem zase začalo lagovat, což je blbý. To se mi vůbec nelíbí. Jinak, kdy vás zajímalo, když jsem ty melouny vzal, tak jsem je vzal v pralese, který jsem našel tam, jak je ta poušť, tak potom ještě za ní docela dlouho, když jsem šel prozkoumovat za kamerou, tam se našel džungli a už se do ní asi nevrátím. Tak, já ale doufám, že se vám video líbilo, určitě zanechte like a já se s vámi loučím a čau.